dnešního videa vám tady budu ukazovat nový content, kterým bude kolo štěstí. Ano, to je správná odpověď. A vysvětlím vám to tak. Tady mám kolo štěstí prostě. A tak. Teď budu mluvit já chvíli, jo, zas. Toto jsou event peti a exkluzivky. Můžete mi poslat, abyste si zatočili buď event peta, exkluzivku, anebo 50 milionů gemů. Tady vidím balíček Soha Roha plus spin a poslal 50 milionů. Tak, děkuji za 50 milionů. A dívejte, tedy mu zatočíme, co mu padne na schvál. Doodle Shark. Gratulujeme Doodle Sharku. No. Tak, a teď mu pošlem Doodle Sharka. Dívejte, že neskemujem, fakt mu to pošlem. Jenom musím najít. Tak, Doodle Shark. Budu dělat i zlatý Doodle Sharky za chvíli. Ale tady mám Dark Matter, tak to je Brutus. Doodle Shark. No a to bude nový content a teďka budeme asi farmit a u toho si povídat. Třeba vaše komentáře. Co ty na to? Já teď Catword. Tak. Ale to je maty strašně drahý, na to nemám ani já. Masíčko masivní, ale na to nemám ani já, tak jak na to můžeš mít ty vůbec? Čeho? A ty myslíš v normálním nebo v hardcoreu? Aha, tak to já mám max coiny. Budu otevírat teď cat vajíčka, tak se můžete těšit na opening. Třeba padne huge, ale neslibuju, jo? Doufám, že jsi, když se jmenuješ teda masíčko masivní, doufám, že jsi dal aspoň hodně masíčka. Že? Možná se ptáte, že teď dlouho nevydalo se video. Blbá škola, hodně úkolů. Ano. No, tak já ne. Úkoly! No. No. Jako jo. A ten, kdo pošle bilion gemů, pošlu mu nějakýho exkluzivku nebo event beta. Ještě jedna věc. Co? No, jsem je kupoval v Amazonu za 2 koruny. Jsou aj rozpadlí, to je jedno. Jo, a kdyby něco, můžete skočit na můj TikTok, já tam taky natáčím videa.
A jak se dělá? No super. A TikTok se jmenuje Tufelko. Všechno malým. Možná si... No jo. Protože já se můžu přejmenovat až 19. března. Protože vy se, když se přejmenujete, tak až měsíc potom se můžete znovu přejmenovat. A nevím. Ale jako jsou tam kvalitní videa, třeba giveaway, nebo tam ukazují svoje skitties. Už neumím ani mluvit. Co? Co? Jsem si něco musel vyjasnit s moderátorem, protože zas chce po mně peníze. Nevím, co mu je. OK. Ano. Ale nevím, co mu zase hrabe, že potřebuje peníze zas. Takže potřebuje peníze na chleba. Nevím. Já mu totiž dávám korunu za měsíc. No, jednou mi tam udělal velký bobek na videu, tak jsem ho musel smazat. No dobře, no to je pravda. Tak jak to mám vysvětlit? Zrovna pije kofolu s mentoskou, víte? Jo. Kdyby něco, moderátor je zároveň i Soharoha. Kdybyste nevěděli. Co? A jo, Batmana. Já si pletu to Dominika a toho moderátora. Jo, a kdyby někdo mi dával friend request, tak plus nedávejte, protože já jsem plnej. Možná někdy jsou volný... Já mám totiž nějak 200 kamarádů. Tak možná někdy jsou volný místo a můžete mi dávat. Nebo víte, mám teď asi tak 12 míst, tak si dám nový kamarády, potřebuju totiž... Kdybyste nevěděli, jak získat co nejvíc coinů, tak to je, že si dáte kamarádství a máte coin mood. A to je kvůli kamarádství. A to vám dává strašně víc coinů. Co? 27? Já mám 75. 95 a jsem Blask McQueen. Normálně. Jo, kdyby něco jste se ptali, jak jsem říkal, že jsem nevydával video, tak to je proto, že mě Marťánci unesli. A to se nevyplatí. Protože jsem... Ano, to je, ale výborný. Boží, co?